teďka ne, no. Může to metro rychleji? Chce tě tu pizzu. Jsem malá. Z čeho lidi, aby ty to odnešli v obu? Ty to držíš jak idiot. Kurva. Drž to normálně. Tak. A než se ti to reálně spadne. Z čeho lidi, aby ty to odnešli v obu? Když to vidět. A držím to jako ještě jednou. Takže toho lidi, aby teď je u dnešního vlogu. Jste jedno. Už jsme to dávno. Takže... Lidi, já to nemůžu vítat, protože... Tady byly dělá, protože to všichni. A jo, ty... Takže dnešní plán je, že půjdeme tu lidi parcel s Myškou na nádraží Žakovice, jsem to zapomněl, protože už to plánujeme 4 měsíce, od začátku roku. 4? Víc. Víc měsíců tohle to už plánujeme. My už minulý rok jsme začali plánovat vlastně. A hele, jde. Já si podívám, kolik mám korun. Dobr, to moje korunky. Jo, a jsme na Palmovce, mají tady, mají tady ty nové značky. Škoda, že to jako není na Hurce, protože na Hurku by se to fakt hodilo. Ještě... Jo, má 103 korun a tady si nebudem kupovat pizzu jako minule. Jo, vyberám, no. Ne, nebudem kupovat. Já vím. Wow, on se musí dívat. Jsem jako ujedný. Sněn Maškovi, co jsi tam, že jo? Do 4 minuty. Do 4 minuty na vstávku. Tohle je většinou jen z Brouka na to, ono tohle bylo taky z Prahy, hele. Takže to taky si budu. Jako, dlouho jsem s tebou natáčil vlog. No, 8 měsíců. To bylo ještě ne vlastně? Ne. Lidi furt jezdí tady v Lofitě. A proto jezdí celý rok asi. Víc. To je něco voní. No to není moc jako pizza, to je nějaký normální jídlo. No tady policie. Tamhle. Tam.
Takže jsme tady u zastávky Palmovka. Na 18.3. do odvolání. Do odvolání, takže to bude do roku 2028. No ty víš, jaký je pražský odvolání. Já vám se asi volím. Ty vole, já se posral. Je 14. Ty bylo se šli, jak vole. Co? Jo. A já bych se, aby mi to... Ale je mi teďka vysává vedro. Už to jede. A prostě ty máš červené vlasy. Jo, vždycky úplně dopředu, že jo. To je už tebe klasika. Já jedu poprvé trolejbusem. Jako pražským? Nebo celkově? Pražským. I celkově. A já myslím, že první elektrický autobus máme. Trolejbus? První elektrické jako dopravní. Dopravní prostředek máme. Já jsem jel tady první v Česku. Jako trolejbus. Já jsem taky nikdy v životě nejel žádným trolejbusem. Ne, jo, ale v Česku. Vlastně jel v Ostravě, ale v Praze ne. Já v Německu. To vím, to se mi to jednou říkal. V Německu a v Polsku. No, to vím, v Polsku vím. To mi normálně, ale... Všechny i elektroautobusy normálně, tramvaje. To vím, no. Německo to je jasný, Polsko je taky jasný. Proto jsou jako bohatý na Německo. Životní no. Český vládě, že jo? No. Bohužel. Další je prosek. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Až na Letňany? To jede? 16 zastávek. To jede přes Letňany, to jede do Biškovic. My hrajeme skoro na konečnou, víš o tom? A držíš čekujte, to je 16 zastávek. Ale jako bude to trvat dlouho, takové, že nejsem skoro vidět, ale... No, bohužel musíte vidět můj prst, pokud chcete vidět mě. Co se to měl zapučit? Je to obráceně, takže nikdo v životě nikdo nepřečte. A něco nového v Albertu. Nic nového. Nic. Vodku. On má slevu na vodku. Takže dneska budeme kalit. Do tom vlogu.
veganská má. Já se vám ozvu, až budeme 5 zastávek od toho. Já už to tam vidím. Jo, počkej. Tak lidi, teďka jedeme a za chvilku bude... Za chvilku budou nádraží čokolice. Takže se docela jako těším. Takže teďka bude obchodní sezóna Čakovice, potom Záviny a potom Skluvar Čakovice a nádraží konečně. Bobcat. Tady je Bobcat. Protože já takhle daleko nechodím. Teďka, toto je můj instrukce. Takže teďka musíme jít na nádraží, bo jakoby tady to není úplně na... Tady to ještě není nádraží. Na polikliniku má zrůstkové. No, já to mám stejně stopy. Já jsem to stejně stopy. Vidíš? To ještě na to beru. Tady už vidíte. Tady je ambulace stará. Já vím, to už nepoužívá. Nebo jako používá se, protože to...
To byla mimo tady. A to je? Nevím. A to se nemůžeme pro normálně používat jako bacana. Tak to dá hodně lidi. Že to teda ty vlaky kam jedou. Takže, počkej. Jak jsme už ve vlaku? Ano, jsme ve vlaku a jedeme teďka, co budu teďka? Praha Vysočany? Jo, teďka budu Praha Vysočany a potom bude hlavák normálně, takže já mám docela hlad. No tak až vystoupíme na tohle nádraží, tak tam je hodně těch restaurací. Jo, takže hele, asi se potom najíme. Já jsem tu neobědval, ty jo? Já jsem taky vůbec neobědval. Já jsem neobědval, protože od té doby. Protože mám jako extrémní hrad. Hrad. Hlad. Já jsem naposledy, že jsem dneska stopěda. No. A ty? Já jsem měl jenom dneska od snídaní a školní oběd. A ten školní oběd to není ani vlastně oběd. Jdu se napít, není bolí hlavou. Já nemám žádný pití. Ty už to dám? Jo. No, tak to ještě. Co máš na srdci říct? Že tohle má neuvědíčka. Wow. Počka, Praha, Vysočany jsou tak blízko? To nevím. To nevíme, jestli budeme v Česku jenom. Ale proto asi napadně než Praha normálně jenom, že jo? No co? Nebudete napadně snad jenom Praha. To nebude samozřejmě. No ale bych to nedělal, tam může být nějaká tyč a máš po ruce. Jen doporučuju vám. Takhle dopadnete, když... No protože jsi si tohle dotýkal, že jo? Bože... Značím tam buty. No počkej, nechouši. To není hlavák. To určitě není hlavák, tohleto. To je nějaký terifli toho, ne? Asi. Proto jim nezastavuje. Koukaj, tady bude další vlak. Ne, tady je nádraží. Praha. Satalice. No to jsou satalice. Ona tady bude skupinka lidí, jestli sem přijdou, tak jsme po vlogu. No, ale než si tady budou na nás mluvit, tak jsme po vlogu. Musíme přestat natáčet do týho, dokud neodejdu a já věřím, že odejdu až na hlavák. To je tenhle vlak. Jo. Ten modrý, že jo? Tam no. To je nejlepší. Jdu sem. Za tebou, ale ještě... Za tebou taky. A dobrý, ne? To nevadí, ne? Hmm. Jdu? No. No, teďka nevím, co vám to dostat.
to máš blízko. No, můžeš. Já nevím, jestli budeme. Já tam jak pěkně vidějí tam vlád. To byl nechutný zvuk, to byl fakt nechutný zvuk. Ty se ho ozveme, až budeme na halák. Ty co? A vy na halák, to by nahrávání asi. Ne, já tady z to, já jim tady zrychlím to jenom. Čas. Jo. Desetkrát. Jo. Jo, já asi taky. To určitě není anděl, ale mě to připomíná anděl. Tam je packeta ještě navíc. Bazén golf. No, my jedeme asi jako směrem hlavní nádrže a on asi jede na Masaryčku zase. Ne, Masaryčka byla tamhle. Aha, takže to byly ty dolní koleje tam byly, jo. To je jenom jednosměrka? Jo, tady to asi už taky znám. Jo, tady je... Živo, tohle pomá? Jo, tady už vím, kde jsem. Jo. To je u Palmovky někde. Jsme blízko k Palmovce. Já nic nemám. Já mám jenom mobil a klíče. A roušku tady, já nevím proč. Jo, už vím, kde jsi. Je stále fajtů městě. No bude, tak teď je to už lepší. No dobrý, konečně. Jo, tady už bude hlavní nádraží. Kdyby bych mohl ukázat druhou stranu. Hej, vás dohání. To není fér. Nám ukází výpad. Jo, už jdem hlavní nádraží. Hej, to je fakt pěkný. Tam je to léto. No a tam je hlavní nádraží, tam potřebujeme lidi, takže teďka půjdeme do Blázince. Kde...
natáčet, hele, jako můžem, ale dolů, ne lidi, jako by tak, když se bude přednáčet, to lidi nebudou spolu. To stejně asi teďka. Jo, já říkal, že vystoupí na hlavním nádraží. A ryba je pro mě dobrá docela. Já ani nevím, že ta zastávka vůbec existuje. Co? Já ani nevím, že ta zastávka existuje. Jde hlavák. No právě. A nevím, že tohle to existuje takhle. A když půjdeme tam rovně, tak tam už je to jako to velký. Jo? To bude hele jako... Pojď. Ostrava Svinov. Můžeme jít do Bily. Jo, mně se vždycky líbí, že vždycky Byla je v nějakých hlavních nádražích. Že to je jediná Byla, co znám v České republice, která v Praze. Já nevím, kde jinde Byla. Teďka to bude v němčině, podle mě. Já mám rád cestování. Lisa nad Labem, to jsme si učili. Já mám rád to cestování vlakem, klidně. No. Ale jenom od někud na hlavách, no od někud na Masarečku. Budapešť, takhle... dokonce tady jede. To je dobrý, to jede do Maďarska. Kaši. Jo, já vím. No, samozřejmě, schválně kvůli půdění, schválně. Ne, bude zpožděn o 365 dní, děkujeme za pochopení. Víš to? Vlak je opožděn, to je prosím vás jasný. Můj táta jel vlakem a proto měl 7 hodin zpoždění. To se děláš srandu, ne? To ještě mohlo jít domů. To by se rovnou jít pěšky. To je rychlejší. To jsou prosím tě klasický dráhy. To je klasika, ale... Mě to, že někdo na YouTube opravdu měl 15 hodin zpoždění. A to taky normální docela. České dráhy do stanice Hráčice objezdem 15 hodin 31 minut je přistaven nástupišti číslo. To jsou rekordy 5 hodin spožení. Víš co, Vojto? My jsme chtěli do Ostravy, tam k tomu Moonovi, tak my jsme museli jít ve 4 ráno. Aby jsme mohli jet. Takhle daleko? To je hodně daleko. No, ale jako tam mi šlo do Maďarska, tam psal, tak šlo. To máme bylo. Jiná byla, kterou v Praze znám. Tady cítím čokoládu a já se moc nedělím, že tam je jenom čokoláda. A tady co je? Tady se dělalo z lístky. A už ne. Bohužel. A nevím proč. Protože nechtějí, že jo? Ne, tak oni to asi jenom zmenšili, podle mě.
Regio 74 75 linky S9 dopravka Místenka zdarma. Dostaníte listá nad Labem odjezdem 15 hodin 36 minut. Je přistáváte na objekty číslo 5 severní část. Ostraha, no. Já si vím, že České dráhy mají nějakou Ostravu. Já jsem řekl Ostravu. Budget. Směnárna. Já se nedím, že je to zavřený. Že lidi, jdeme do Billy a ta nemůže natáčet naše čus. Tak. Lidi, my jsme si koupili toto, který stál 20 a tohle za 15, jo. A oni mi řekl 34, takže furt 1 koruna. Dneska už 2 koruny zadma jsem dostal. Tady ještě ubytanku. Hej, je tak lidi nice. Díkej. Nepočný unboxing. Takže čauky lidi, vydal se nový koruny a Mňam. Tak jsou vám? Ne? Já své tyčinky. Je opožděna. My to nikam si sednout tady nemůžem. Musíme si hodně dobře dávat pozor. Já bych se nedíval, víš proč, když se tady teda budeme nemocně a nepojdeme do školy. Vypadá to dobře. No. Pozor. Je to chutná. Říkáš, že je nechutná? Aha, tak to je jiná chuť. Sorry. Tak to je jiná chuť. To jsou asi mi neopřejmě. Jsem to, když myslel jinou. Takže lidi, my jste fakt mysleli hodně věcí. My jsme to všechno nedokumentovali úplně na všechno, protože ta procházka, to, co jste mysleli všechno, tak to trvalo jednu hodinu a všechno vám dáme. Teďka posláme klipy, co se všechno stalo. Ano.
lidi a dneska uvidíte, jak ochutná nám Popeyes. A my se tam podíváme dovnitř. Tady máme. Koupili jsme si za 65 korun. To je docela jako taková pohodně cena, protože to je v centru Prahy. Popeyes tady. Přijde. A jdeme to vyzkoušet. Takže my teďka tady čekáme na takový malý autobus. Pro Versace 4 a jedeme na Florence. Jedeme na Florence a pak to... pojedeme třeba na Nové Butovice? No, na Florence a asi tak na ty budky. Hle. No, na ty a nebo Butovice, ne, hle, lidi. Ale ještě nedokončíme vlog, ale... Vlog. Ale pojedeme na Anděl a potom 149 na Butovice. Tak zatím si ozveme a budeme na Andělu, nebo spíš ne, autobus. Ne, až přijede ten autobus. A přijede ten autobus. Protože to, počkej, protože to je naše úplná premiéra, že jdeme takovým malým autobusem. A takže zatím čau. Tak jo lidi, už to jede. Hele, víš co, já jsem bude sestřit. Takže lidi už jedeme tímhle autobusem. Ano. Poprvé. Je to dost dobrý, akorát ta cesta je taková... Jako je tam jiná, jako je tam jiný hůř. Ty jsi trošku drnca. A je to prostě malý. Má tu ještě takovou tu starou paní. A tamhle si můžu spolu sednout, ne? On jde ještě na bílou labuť. Jaký ty je náměstí? Té? Co? Je co? Co ty za náměstí? Máme piknik. Co? Piknik. Jo. Tam je skem automat. Kde? Tamhle a to má. Tam u toho pikniku. Jo, to je mega skem. To dělal video Janek Hrubač. Co? To dělal to Janek video. No. Vojta tam... No kam jedem? Vojto, dívej se kam jedem. Tak teď je to lepší. Lidi, lidi, ten autobus 2 z 10. Plus point tomu dávám, že tam je jako, že tam je nový jako tabulátor jako na ty, ale jeden bod na to, že tam je ta stará paní.
Jinak to chrastění, to je strašný. My se ještě převrátíme, ne? Ty vláho, my ještě takhle skočíme, ne? Kolik tomu dáváš hodnocení? Já se vůbec neslyším. Hodnocení tak třeba... Třeba tak jako 3/10, protože jako... To drncání je nejhorší. A malý místo. Tak tomu dávám oficiálně 1/10, protože jako to pípání. No. A já 0/10. To je strašný. Ale má to pěknou cestu, hele. My jdeme takhle. Škoda, že už to nemáš. To video. Tak se na tom starém mobilu, ale... Můžeme to recreatnout. No tak ale jako to musíme zase jako... Bílá labuť. Příští zastávka... Florence. A věděl, že jako hodně lidí vystoupí. Bude už Florence. Bajdově tady je místo. Bajdově, jestli jste si nevšimli, tak za mnou je místo. Už tak třeba na kufr. Na kufr místo. Nebo prostě jako čárky. A tak tomu asi dávám bod plus. Hele, není to náhodou ten malý autobus, který nám ujel? Tamten? Tam je asi, tam je ten černý. Hele, Porsche, zaber. Tady je McDonald's, že jo? Florence. Přestup na metro B a C. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please, miss the bus. Jo. 207, jo. Ale to je ono. To je ono. Kámo, tak to je lepší. Autobus je hezký, hele. Jako autobus je hezký, ale jako strašně to drncá, takže jako s tím se mohla jako dát Praha jako větší práci. Jako svou cestou. Jo. Florence. No, taky no. Hudební divadlo v Karlíně. Sídliště Modrany. Lidi, jestli chcete, aby jsme šli na Modrany, tak
mějte 14 lajků. Co? Tady ty dva lajky a... Jdeme na modrkrany. Tady od Florence. No prostě jednoduše dva lajky. U každého vlogu dva lajky a jdeme další vlog. Kam teďka jdem? Do metra. A co jsi teďka řekl? To je smůla. Jo, jo, jo. A teď jsme celou dobu... Jdeme na Anděl a potom na 149. Ne, tam jsou ještě jedny schody. Jdeme na Anděl a potom na 149, jo? Jo. Už na Anděl a potom pár se třeba asi a potom no, to je rychlejší. Jestli se jenom půjde, tak já je nepustím. Kde je jedno stejně, už tady je metro. Černý most teďka odjel. Co to bude zase, Cčko? Dobrý. Cože prosím, zase? Cože metro oficiální, tramvaj jsou oficiální České dráhy? A metro C obzvlášť. Oh ne, tam je hodně lidí. Lidi, já to asi ukončím do té doby, dokud tam nebude málo lidí. Čau. Se nekončím. Proha, nepůjde tam. Což nebyl ty vole pát. Co jsem si to vybral za kamarád? You are you. Jeff. Let's go. Ty jsi udělal dub a ty jsi flaknul. Ty jsi udělal tohle a já tohle. Neukáž. Já prostě, jo, a ona jde a já. A na to záru nebo vzadu? A ne, no řekla, ty uchyle. A kdyby ti řekla uchyle, já bych ti tak... No nepojedeš tramvaj, nepojedeš. Co zvoní ty vole? Počkej, já se napiju kafe.
Můžu se dala radši do téhle flašky. Všechno kafe. No prej mu si to dal ten debil. Mňam. A kde to pojede? Takže jsme ušli s Lukášem 10 000 kroků a takže jsme chodili hodinu a 22 minut. 6 km jsme ušli a 54 kalorii jsme spal. Takže jsme spali no, jako Big Mac. Devítko, jo. A po hodě auto. No. Fuj X. Tvrd to byl lepší než X, jo. Hele, to jsme dneska byli. Tam má být tramvaj zpátky. Je, to není Sermak, ale Václavák. Tam má být zpátky tramvaj. Myslím. To už říkají 4 roky a nic se nestalo. Počkej, zahájení stavby. To už se staví teďka? To určitě. Začátkem prázdnin. Těšíš se na to? Já ho nevím, já moc ne. Kam uvidíme? To bylo nové místo pro turisty, ale ne pro tramvaje. No tak ale uprostřed to mají. A koukám, že i odstranějí tam ty lavičky, než si to vidíš. Vidíš to? Jo, lidi, tady... Já jsem je tam... Tady jsme byli dneska Popeyes, koukej. Jste viděli, tady má Popeyes, tady KFCčko. To je hezký, jak tam ještě dali jako to KFCčko, to se jim hodně dobře povedlo. Tak jo, zveme se vám za chvilku. To je hrozný. Teďka jsme vstoupili z devítky. A i tady máme ručkáře. Teda ne, asi úplně, ale... No? Tamhle. Já vím, kde jsme vlastně. Jo, a tady je moje, tady jsou moje nejúžitější pro České republice potraviny u kačenky. Proč má rád kačenky ten debil? Když řekneš kačenky, že má rád, tak se zase posadu. Proto já mám rád kachu. Co? Co? Ta holka, jo, tam se, jak se začala tancovat, být to kotonaj. Já prostě úplně potřebuji. Lidi, když jste se dostali až sem, napište jedna. No. A najednou s mámou se na to budete koukat celý ten vlog, ne? Lukáši, stopni to, teďka to musíš stopnout. O, oh, to jsou taky velikonoční vajíčka. Okay. Letiště je airport. Lidi, když jste se dostali sem, tak napište jedna. Hele, víte co? Víš, to jsem Lukáši tady před 5 lety. Já jsem chodil... Pěti lety, co? Co? Jste je pobyl jako teďka. Jako mě. Ty jsi tady jenom poblil?
Tak tady jsem našel stovku. Fakt? Jo, 250 korun v tom. V tom bordelu. Jídlo asi 6. Ale proč to vypadá jak... Akorát bych to FK tady vlastně taky akorát jen. To už je starý, to už je starý. Jo. Okay, ještě to můj slovní pej, protože ráno. Ne, to zkusím teďka já zase udělat. Ty dě... No. Co napíšou? Co jsem to čelá? On se kouká na Fortnite TikToky. Oj, to u Valtrovky. Jde se nějaký malupy. Příští zastávka je na Znamení. Jsem dělal s ukašledem cestu. Yeah. Odkde se?
Jo. Tak lidi, jdeme rychle jednou short a... Pojďme, jo, pak se vrátíme. Takže lidi, tohle je všechno z tohohle speciálu. Doufám, že se vám líbil. Hele, jako, byl by to dobrý, ale jako, možná shorty bychom mohli dělat častěji, na svůj kanál. No, ale jako, jinak jako bylo to dobrý. A jako bude tady asi hodně střihu, než jsem počítal, že jo. A jinak zatím čau, ukončuju to kvůli tomu, že mám malou baterii, takže čus. Čau.